Dneska tady máme druhou epizodu Brankářů na grilu. Ozval se mi přes Instagram Adam Richter, který má svůj vlastní YouTube kanál, zatím malinkatý, nicméně videa vůbec nemá špatná, a poprosil mě o to, že uděláme takovou speciální spolupráci. Že udělám rozbor jeho chytání teď a za rok. Že uděláme takové srovnání, kam se posunul. Pojďme na to, máme tady zápas, kdy se jim podařilo vyhrát proti Liberci, slušný. My se podíváme na jeho highlighty, na to, co se mu povedlo, no a samozřejmě ho pořádně oroštuju na tom, co se mu nepovedlo, aby se mohl zlepšit. Dneska to bude trošku myšmaš, protože v tom videu, ze kterého vycházím, tak je to vlastně sestřih zápasu, tak jak to dělám třeba i já na svém kanálu. Tím pádem jsou tam dobrý momenty a špatný momenty, tak nějak v řadě za sebou, jak to v tom zápase běželo. Takže dneska si dáme takovej mixík. Hned první situace je výborně vyřešena z jeho strany. Adam rozhodně, a to je vidět, není nejvyšší brankář na světě, spíš je menší. Takže když to jde do horní strany branky, někam prostě pod břevno, tak on musí udělat to, co udělal v tomhle zákroku. On si musí povyskočit, on se musí vytáhnout, aby zabral co nejvíc prostoru nahoře. Takže když vidí, že ta střela půjde nahoru, tak on se co nejvíc větší a krásně to vyráží ramenem. Skvělá práce a velké doporučení pro všechny menší brankáře tohle dělat, tohle se naučit. Druhá situace vlastně není vůbec ničím, řekněme, jakoby zajímavá, není ničím výrazná. Ale jde tady o to, že borec v černým liberečák vystřelí z poměrně malé vzdálenosti, těsně po zpracování, není to žádná bomba, ale Adamovi se podaří důležitá věc, a to sice nevyrazil ten míček, udržel ho na sobě a hned mohl rozehrát. Kdyby totiž ten míček vyrazil, dost možná by se k tomu ten borec na dorážku ještě dostal a mohlo to být ještě hodně nebezpečný, ale tomu Adam efektivně zabránil. Tady tenhle gól, který Adam dostane, se může tvářit jako neřešitelná situace. Šlo nahození někde za půlkou, zbíhá si hráč před branku a z toho ten letící balonek z toho vzduchu prostě doklepne do brány. Co Adam mohl udělat rozhodně líp je číst hru. Už jsem o tom mluvil i minule u Davea a u Adama to bude podobně. Číst hru. Tady jde o to, že ty vidíš, že ten hráč si nabíhá a z největší pravděpodobností pro tebe bude znamenat nějaké nebezpečí. A teď, co potřebuješ udělat, je to, že se nesoustředíš jenom na to, že chytáš ten skákající balonek. Ale ty se musíš připravit i na to, že ten hráč se k tomu asi dostane dřív. A teď se můžeš rozhodnout. Buď to vyběhneš z té branky a ten míček si zpracuješ ve stoje na hranici velkého brankoviště, případně si kryješ ramenem to chytání toho míčku oproti protihráči, a nebo se připravíš na to, že udělá tuhle věc, že bude dorážet někde z voleje a ty se musíš nějakým způsobem roztáhnout a nachystat. Já jsem spíš fanda toho přečíst tu hru tak, že si pro ten míček dojdu. Ale pokud ta situace to úplně neumožňuje, tak to, co Adam udělal, je, že byl takhle maninkatý a chtěl chytit ten míček do bezpečí a borec, který to tam šel jenom sklepnout, tak měl vlastně úplně volnou branku. Kdyby Adam zůstal v základním postavení a čekal, až k němu teda ten míček doletí a pak ho rychle k sobě chytne, protože rychlost má velkou i tak v rukou, úplně v pohodě, tak by zabíral víc prostoru a možná by to vyrazil. Každopádně by měl, řekněme, větší šanci, než jakou měl při tomhle stylu chytání této situace. Tady na této situaci je sice v úzovkách chyba, že to Adam vyráží tělem, jde to někam bokem a hnedka je dorážka. Na druhou stranu ne všechny míčky se dají chytit do ruky, prostě to nikdy nejde. Ale co se Adamovi povedlo, Adam je velká pochvala, je to, že se dokázal udržet základní postoj a být připravený i na tu dorážku. Že se vlastně jakoby nezlenivěl, že se nepustil ty ruce dolů a že se už to jakoby nevypustil. Ale naopak, byl si pořád připravený na to, že se bude pokračovat. Výborná práce, dokázal si obě dvě dorážky zlikvidovat. Tady tenhle zákrok je pravděpodobně největší highlight z celého tohoto videa. Co se Adamovi jednoznačně fantasticky povedlo, je to, že ta nahrávka na toho protihráče šla těsně před ním, když už v podstatě byl hodně na zemi, krásně kryl ten prostor, zmenšil ten úhel, byl tam úplně perfektně nachystaný na tu střelu. Nicméně šla nahrávka mezi třema obráncema, což nepochválíme obránce, ale kvůli tomu tady nejsme, jde střela a Adam se dokáže sice přes zadek, ale rychle postavit do více méně základního postavení, udělat dobrý rychlej pohyb, dá tam výborně obě dvě ty ruce takhle k hlavě, zabírá co nejvíc prostoru a ten míček tou rukou, vypadá to, že asi rukou, chytá. Co by se dalo ještě zlepšit je to, abys nešel přes ten zadek a přes tu opěrnou ruku. Na druhou stranu klíčový v tenhle moment považuji to, že ta situace byla nestandardní, byla těžká a to by se podařilo rychle zareagovat a dokázal to chytit. Takže za mě určitě skvělý. Dá se to vylepšit, technicky k dokonalosti by to šlo, ale vlastně to není úplně nutný. Prostě jsi to chytil, jsi rychlej, byl jsi tam výborně postavený, měl jsi to.
pecka. Tady v této situaci ten útočník schovává ten míček za obránce, tu střelu schoval za obránce, který se snažil blokovat jako v běhu. Co je důležitější je to, že Adam byl připravený, víceméně v základním postoji. Co bych moc nepochválil je, že tam byla díra mezi nohama, protože vlastně jako by se pořád roztahoval, kdy ta střela přijde a nechal tam tu díru mezi nohama. Kdyby to šlo po zemi mezi nohy, asi s tím nic moc neudělá. Nicméně, pořád byl dobře postavený, dokázal ten míček zpracovat na sobě, chytit ho a mít to. Takže zase, vyřešená situace to byla, gol to nebyl, jenom pozor na tu díru mezi nohama. Než budeme pokračovat, tak důležitá informace. Tým Charlie, 21.cz, máme tam nějaký slevy, které jsou hrozně fajn. Pokud si chcete něco koupit do florbalu na florbal, tak rozhodně zamířte přímo tam. Dole pod tímto videem je odkaz, jak se do týmu Charlie dostat a jak všechny ty výhody čerpat. Tak šup tam s tím. Tady to ten střelec z Liberce udělal skvěle. Jestli se na tohle video díváš, tak napiš do komentářů, jestli jsi to ty, protože to bylo geniální. Ty jsi tu střelu schoval za dva obránce, takže ten brankář neviděl vůbec nic. Skvělá práce. A to, co Adam udělal dobře, je, že se snaží se snížit a hledá si to místo, kudy ten míček může přijít. Ale tím, že je tak pečlivý a dobře schovaný, tak a ten Borec to trefil navíc velice dobře, tak strašně těžká situace na chytání. Maximálně mít tam třeba líp připravenou tu ruku na tu střelu, máš ji celkem jakoby blízko těla staženou, možná moc k sobě, možná být víc natažený, ale stejně i tak ta reakce byla rychlá, zase si zvedal to rameno, jak si zvyklý. Extrémně těžká situace, ten střelec to udělal tak brilantně, že to dost možná prostě ani vyřešit líp prostě nešlo. Opět Adamův typický zákrok, a šla nahrávka z pozabránky na střelce, který to má nalevo, háže to nahoru, pod víko, někde pod břevno, Adam automaticky vidí tu střelu, zvedá se, krásně vyráží ramenem. Ta, jakoby Adame, tvoje práce ramenem a to zvedání, aby si kompenzoval tu svou malou výšku, je skvělá. Naučil ses to naprosto parádně, měl bys být vzorem spousty malým brankářům. Tady tuhle situaci si dost zkomplikoval sám tím, že jsi ten míček vyrazil těsně před sebe. Já vím, že jsi se snažil chytit do ruky a že ti to nevyšlo a sklepl jsi ho přímo před sebe, kde byl ten útočník a potom vznikl tady ten totální zmatek. V těchto situacích, když si nejsi úplně jistý a víš, že se kolem tebe hemží spousta hráčů a může to dopadnout ledaják a máš tu možnost, tak spíš než to chytit, tak se snaž ten míček možná vyrazit někam do rohu. Vyraž ho někam úplně pryč od sebe, daleko, ať má čas obrana se nějak sformovat, ty máš čas se sformovat. Takhle jsi sám zavařil a naštěstí to nebyl gól, ale klidně být mohl. Ta situace byla hodně divoká. Tady si to výborně vyrazil, byl si tam připravený a ten hráč útočník tam byl úplně volný na tom brankovišti a v podstatě dorážel do prázdné. Tady v této situaci se nedá doporučit nic moc jiného než snaž se, pokud takhle můžu říct, snaž se to vyrazit nebo chytit nějak jinak, nějak líp. Nevyráže to před sebe do toho předbrankového prostoru na tu dorážku. Já vím, je to strašně těžké. Ale pokud tady máme grilovat a řešit každý detail, tak kdyby se ti podařilo ten míček nějakým způsobem na sobě zachytit nebo vyrazit někam úplně pryč do jiného směru, bylo by to rozhodně lepší. Ale opakuju, strašně těžké a s tou dorážkou už si nemohl dělat vůbec nic. Tam prostě není co, není jak. Nebo jsi musel nějak zázračně vykopnout nohu, udělat hvězdici nebo trojitý salto, já nevím. Strašně těžké. Tady si udělal jednu chybu, která způsobila to, že tohle byl gól. Mimo jiné to, že teda ten útočník se vůbec dostal k tomu zakončení, ale to pomineme. Chyba byla v tom, že ty jsi ty ruce dal takhle. Ty ses takhle zmenšil a vlastně se stal úplně malinkatý v té bráně. Vidíš to teďka. Jak jsi úplně malinkatý v té bráně. Kdyby si zdržel postoj, trošku se roztáhl a ty ruce měl aspoň takhle, tak by tě to trefilo, nebo bys měl minimálně větší šanci, že to chytíš. On totiž ten střelec tam zas tak moc místa na nějaký velký mířeně, velký kejkle prostě neměl. Kdybys byl větší, měl bys šanci to chytit. Ty ses bohužel zmenšil a dal si jim šanci dát gol. Všimej si toho, že občas se ti to stane, že se takhle jakoby zmenšíš v nějaké situaci a pak z toho bývá gol. Takže na to moc opatrně. Buď připravený chytat ty situace lépe tím, že budeš v lepším postavení, budeš pořád připravený. Tak to dáš vlastně celý zbytek zápasu. V téhle situaci, Adame, jsi se zavařil tím, že se s tou pravou rukou opřel dole. Ty jsi přinesl váhu svého těla doprava k té tyčce, tím pádem si vlastně odkryl celou tu zadní stranu branky, úplně celou, a ten střelec, který to dostal na tu čepel, tak to vlastně jenom hodil. To nebyla nějaká super střela, on to jenom hodil dozadu. A ty tím, že jsi musel přenést tu váhu, tak jsi to nestihl. Chápeš? Úplně jednoduchá situace. Opřel se s tou rukou, přenesl si váhu, udělal si místo, on to tam jenom hodil a ty než si, i přesto, že jsi rychlej, než dokázal tu váhu přinést zpátky, tak už bylo pozdě. Takže příště, bez opírání ruky,
pořád připravený a pak bys rychleji na tu situaci mohl reagovat a podle mě bys to měl. Tam hrály roli centimetry. Jestli se vám Adamův styl chytání líbí, tak rozhodně navštivte jeho YouTube kanál, mrkněte se na něj, link dávám tady dolů pod video a potom i na konci bude taková ta kulička, kde můžete rovnou kliknout a mrkněte se na víc jeho videí, má jich tam už fakt spoustu, takže se můžete bavit tím, jak chytá a jak to komentuje. Zároveň mám velkou radost, že spousta z vás se opravdu do brankářů na grilu přihlásila a už teď mám ve frontě další 4 brankáře. Nicméně, vy všichni ostatní, popadněte ten telefon, vemte to GoPro, jakkoliv se prostě natočte a pošlete mi svoje záběry. Mě strašně moc baví dělat brankáře na grilu, moc mě baví dívat se na to, jak chytáte a dát vám nějakou svou zkušenost nebo radu, jak se můžete zlepšit. Protože cílem tohoto pořadu je, aby jsme byli lepší brankáři a aby to hráči měli setsakramensky těžký dát jakýkoliv gól. To je náš velký cíl. No a jestli se chcete zlepšit v chytání, tak rozhodně pokračujte rovnou na tohle video a já se na vás těším zase příště.